OK. Už tam taky někdo míří. Jo, jo, to je všechno chceme, že jo, to nechcem tam být sami, ale jako nechceme, ať tam jsou další tři skory. No hele, no, zatím to vypadá, že vidím tři, ale oni se, čtyři, ale oni se možná od to. Člověče, jeden skor jde určitě. Jeden, no. Vypadá, jeden. A za náma ještě tam je jeden pozdní landing teda, ale. Takže možná tady těch skorů nakonec bude víc. Mám tady borce, ty vole, a hodně. Pojď ven. Tři. Super. Taky tady mám borce. Leva. Leží. Leží. Sorry, jo. Ještě jeden. Ještě jeden tam, já ho jdu zabít. Vidím ho, zdrhá, zdrhá. Počkej, to je další grupa. Tak máme tady další squad. Počkej, já jdu vyřešit tohle cápka, kterého jsem tady downnul. Čekuju, tak ten mi dal. Já vůbec nemám žádné mířidla, to je strašný. Ještě tady někdo je, jo? Jo, já jsem potkal toho borce na střeše. Počkej, počkej. Jsou na tom, na Ečku. Tady, pozor. Aha, ok. Neleží, ale to se teda divím. No, Clay. Zdrhl na Enko. Jeden. Tam jako u tebe někde. Jo. Já ho nevidím. Já jsem byl na hit. Tady je. Leží? Hezký. Zvedám, zvedám. Ještě jeden žije, pozor. Jo, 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 jo. Vidíš ho? Nemám ducha kde, já moc nemám náboju. Ale já vás skryju, takže zvedat. Třeba ten armor. To je hrozný takhle na začátku, když nemáš. Ale u mě nic. Mě to vypadá, u mě to vypadá dobře. Ale tohle musíte vzít. Nějaký running joke, koukám tady. Ten je možná můj. Hele, třeba my máme s Lucou, to je moje žena, vždycky diskuze o tom, že ono se to jako podle mě drží i do dospělosti, protože ona třeba se přikryje v noci, ale musí být prostě přikrytá a level 1 jako odvahy je, když jako si odkryje tu nohu. Týpek. OK, let's go. 45 minus. Jo, tam ma dostal. Leží. Tady před náma druhý. Slečna dostala. Ahoj. Leží. Ještě někdo tady. Jo. Poslední. Dík. Kokot. No je level 1, povídej, to mě zajímá. No, to je level 1, jo, že jako vyndá prostě nohu. Třeba z té postele, z peřiny. Level 2 je, když to vyndá pod peřiny. A zároveň to jakože se jí to třeba dá mimo postel, jo? Jakože jít by, ale už to už je reálný nebezpečí, že to chytne ten bubák, tu nohu. Tady tam resujou někoho. Fajti. 40 minus, má fialový štíty. Dostal 154, hej, to můžem rushnout, ten je úplně red, podle mě. Jo. Leží? Ještě tamhle jeden taky, jo? Kurňa. Dostal. Zára, od spodu ty vole, kámo! A jo? Já jsem dead. Od spodu, z Včka. Úplně není úctyhodný za... Resu. Ale tak můžem se stáhnout někam, já se potřebuji healovat, ty kráso. Díky, sťo. Co třeba Black Ops 4 zkoušel jsi? To si píš. A? To jsem hrál jako hodně dlouho. Jak už ten normální multiplayer, tak ten Blackout. A to bylo taky super, jo, ale problém je u mě v tom, že já když hře z dlouhodobého hlediska nevěřím, tak mám problém se do ní pořádně ponořit. A vzhledem k tomu, že Activision má takovou to své kouzelné pravidlo, že každý listopad vychází nové Call of Duty. A já jsem zhruba viděl, že jako jo, můžu tomu věnovat ten rok a fakt se stát dobrým, ale prostě za rok ta hra bude zase úplně nová, budu nejenom muset koupit, což by takový problém nebyl, jo, ale celý ten systém, jakým způsobem se to hraje, tak je pryč. Tak mě to odradilo nejvíc. Proto teďka hodně hraju ten Apex, protože v tom mám víru a to velkou.
A taky jsi to čekal, jako, že se něco takového vyvrbí, nebo to pro tebe bylo taky čisté jasná? Hele, v tomhle směru, jako já mám nějaké insider informace v rámci novinářství a podobně, ale tohle jsem netušil ani v tom nejmenším slova smyslu. Hmm. Tohle jako bylo překvapení podle mě pro kohokoliv, a kdo říká, že ne, tak je podělaný lhář. Zleva, staraku! Vidím, zlatý armor, ten si, okay, tak se ho nevezmu. Nahitovaný, má už do životu. Ježíš, to je škoda, že nás tady tak odchytli. Čím jsem to dostal? Vy jste oba noklí, ty vole. Jo. Kámo, já nemůžu, proč nemůžu... Já nemůžu používat ty? Cing! V ultimátce... Cing, 54 kilů. Okay. Proč mě to v ultimátce nenabízelo to menu na healy? Já jsem si chtěl dát štíty. Nevidíš a možná nemůžeš ani házet. Solička? Nevím, jestli bych uvítal úplně. Mně se právě líbí, jakým způsobem oni jako je to, dokázali je to udělat tady tohle. To synergie. Tím, jak máš, víš co, když hraješ PUBG nebo Fortnite solo, tak máš prostě 92 lidí, které musíš de facto porazit. Hmm. Tady je to 19 skorů, přičemž ty se dostaneš k reálně třem fightům za hru. To znamená, ty se vždycky umístíš dobře, pokud neuděláš nějakou blbost. A vždycky si cítíš dobře, takže oni to mají jako hezky vymyšlené, aby to toho hráče odměňovalo. Ale zase, když seš jako solista, že nemáš s kým to hrát, tak když jsme třeba jeli nějaký random, a to jsme byli třeba většinou dva a ten jeden byl random, tak to prostě stejně záleží na tom týpkovi, to je takový, ale to s tím, ale oni nemůžou nic udělat, že jo, tohle, že by mu přidali aimbot, když to je blbec. Jo, tady je hromada lootu. Tady už musí být někde, ale ty týpci. Vidím je. 70 minus jeden. Tři jsou. Jsou tři, no. Za kamenem dostal. Přímo tam, pěkný granát. Noklej. Nádherný granát, tyhle to bylo. Až podezřel dobrý granát. Další noklej. Nice. Zlodí nahoře. Kolega je nahoře, no. Stal do štítu trochu. Určitě to nemůže být kolega jeho, oni pušou doleva, ke Gestalgorovi, jo? Ty zbylí. Tady, týpek. OK, noklej jeden. Ten je noklej už. A to ne, ale ten poslední furt. Pěkná čistka, hele, já potřebuji nějaký armor. Pozor, ještě valej. Já mu tam taky valím, dostal do štítu trochu, jo. Ale... Jo, mě uvítal, kdyby tady byla nějaká... Počkej, ale to byli, my jsme zabili dva jen. Ne? Já mám jeden kill. Bacha dával ultimátku, bacha. Počkej, no. To je hodně velký longshot, teda to nevím. Když se mu do toho chce vůbec. Do toho já nejdu. Dostal za 50? Granát, what the fuck? Fot, kámo, nevím. To byl dobrý granát. Jo. Zora. Tam, no. Ještě tamhle jeden? Ještě naše záda! Dva vpravo, staraku, od tebe. Jeden dole. Dík. Ty vole. Gestalgo, nepotřeba bys les ke mně. Já se snažím. Dobil mě odtamtud. To snad není pravda. Běžím. Tady jako zraněná paní, která kulhá. Jaj, takový skřípanec. Myslím, že si zapíná Fenixa, tak bacha. Kámo. Super, já dostávám záda. Tak tohle hajzu. To je zhora nás tam úplně krásně. Zkusím to přežít. Odvážnej, ne, tam jsme měli fakt jako hodně velkou smůlu, jak jsme měli, nás tam měli jako na dlani. Je tady někde res? Poblíž, vidíte to na mapě? Ne. Vidím na mapě. Běžím. Ale, no, jo. Na severozápadě. Běžím. Tak to bude, jestli tohle zvládneš, tak to bude absolutně heroický výkon. Krát my tam budeme pobíhat nahatý, takže. To je v pohodě, jako, ale jestli tohle projede, tak o tohle akci budou bardi zpívat teda ještě hodně dlouho, protože tam myslím, že budou právě... Let's see. Tam bude právě s ním nepřátel. Ale musíš se... Takhle. Důležitý je prostě... věřit. Já... Let's see. Já ti věřím, okay, přesně. Kámo, já jsem tam byli prostě, ještě jsme dostávali záda od boku, ty ve to Gestalgore tebe nokli z toho, víš? Tý budky.
No já jsem dostal z obou stran na jedno, prostě v tu chvíli. Hele, ne, je to tady nelutnutý, by the way, boys. Neskutečný. Hrdina. That's me. Čujem. Tady pozor. Já nevím, jestli to nemarknou, tam zprava, jak je ten tunel. Pomůžu, tam. Healuju. Se dohealuju a jdu vám pomoc. Dobrý, já si jdu na nějakou zbraň, au, vole, tohle je moc. Hned jdu. Můžem nahoru. Mám granát, kámo. Mě nevadil nějaký armor, chci nějakou zbraň, pojď sem. Jo. Máte je tam? Pěkné účko, pěkné účko. Dovnitř. Zatím jenom účko, no. Je tady jeden? Nějakej zmatečnej, jo, tak... Užil účko? Pode mnou. Drhá. Tady divoký indián leží. Mám 9 nábojů, hele. Jdu pomoct, kde jsou? Vidím. Dead. Všichni kouzelní kocourci, tak to jste zvládli teda prostě fantasticky. Nice. Tři skvory, borci. Poluďte si to. Nic nevidím, jo, já mám ultimátku. Nikdo tady není. Já taky nic nevidím. Já jako říkám, že nikoho, dobře. Nikoho nevidím, kde stál gore, vole. To je tady, tady se snad nalutíte, ne? Ježiš, ale light bullets nemá nějaký? Jo, má. Co tady, nemůže na nás nikdo vylíst teda kvůli tebe? Zlatou. Ode mě tady nikdo. Ok, nevzal. No tak máme jeden pá, máme dva ty, co sledovat teda. Ok, beru zpět, ale mě můžou přijít, ale nechci. Oh, ale to si vezmu. What? Jestli to někdo s tím umíte hrát, tak si to vem. Já jsem s tím v životě nehrál, To je skvělá, headshotem dává za 150 do hlavy, to je úplně... Ok, tak já to zkusím. Ber, já mám svůj longbow. A peacekeeper zlatýho. Je to bolt action, jo, co znamená, musí po každém přebít. Ok. Něco jak. Král. Já vím. Tak hele, jedu golden equip. Dropnul jsem R301 vykitovanou. Aha, ok. A mám tady pro tebe light bullets teda v tom případě. Jo. Ale kontakt, tady. Kámo, já ho tam nevidím. To bylo náhodou iluze, jo, bacha. Hele, asi spíš. Co tady, ne, nebyla to iluze, dostal. 55, přímo pokně. Dobrý, tak to je jeden score, vypadá, že jsou jenom dva, a ten druhý. What the fuck? Píkni to znova, ty bastarde. Fucking knew it. To je čupka. Ty vole, ještě zálky na snipe někdo. 125, dostal ten jeden. Špatný flek, jeden na střeše, myslím. Ale já nemám, máte vůbec nějaký ty štíty navíc ještě? Jo, tě nám kolik chceš. Mám taky nějaký, no. Jak loot goblin zjavla, ne? Já nemám vůbec žádný. Dík. Ty vole, co to je? Tady? Můžem to zkusit obejít, ale nevím, jestli to je dobrý nápad. Jedna byla na střeše, a kde je ten druhý squad? To je jako... Ale my jsme v zóně, co v pohodě. Dostal? Vidím, hele, to je pušuje někdo jiný, kámo. Mně se zdá, že? Vypadá to tak, ano. Tak necháme, až to vyřeší ty problémy mezi sebou a my potom slízneme smetánku. Tamhle zatím tím je schovaný. Hele, já nám jdu hlídat záda, jo, protože se mi tohle nelíbí. Já se právě taky rozliším, jsem trošku... Jo, tady vidím kontakt, dva. Ale dostal naše, a od nás zleva to vypadá dobře. Dostal, tyjo, dostal, ej, tak ti nakoupil, jak v Kauflandu ve slevách, ty vole, tak ti jsou dole. Ale to je dobrý, jestli budu fadit mezi sebou, tak já budu vlastně strašně spokojený. Jde na střeše, tam. Vidím, viděl jsem. A zóna na nás, no, pánové, to nemůžeme přát lepší. Jeden leží. 125, jeden minus. Jo. Dobrý, no, tak to už jenom ten jeden squad, teda tady, ještě, a oni musí k nám, dělo. Ještě si tady dáme jeden flek na cover. Tak já si z tohohle nějak vybruslí. Jau.
Bagl. Je tady fialová helma ještě, jo? Asi někdo potřebujete. No asi to vezmu od těch zápků dole. Víš co, já mu dělám, víš? Oni udělají úplně to samé, ježiši. Mhm. Byl vlastně hrozně chytrý. Budou zleva si myslím, ne? Nemůžou být zleva? Ne, můžou. Myslím, že oni byli zavřený v tom baráku, takže... Já musíme sp... Jo, už jsou tady! Noklej! Leží, kouzelný. Počkej, to bylo, aha. To oni byli jenom dva, to jedno zakrl. PD. Hele. Jak jsme to otočili, ne? Jo, jako čumím, to jsem jako už jako nečekal, že to nějakým způsobem dopadne, ale se teda zdálo, že to, jak říkám, o tady tomhle resování budou bardi zpívat ještě hodně dlouho.